Vítám vás, milí diváci. O slově mystifikace se ve slovníku cizích slov píše. Mystifikace rod ženský. Úmyslné oklamání někoho, předstírání něčeho, šíření, rozšíření nepravdivé zprávy k oklamání. No tak z téhle definice by se mohlo zdát, že mystifikace je něco nedobrého, co člověku neprospívá. No kdo by se taky rád nechal tahat za nos, že? Ovšem jsou výjimky, kdy se necháváme oklamat rádi. Takovou výjimkou je například postava českého velikána Járy Cimrmana, kterému dnešní úsměvy věnujeme. A já jsem moc rád, že ve studiu jsou tady se mnou objevitelé díla tohoto velikána, pánové Zdeněk Svěrák a Ladislav Smol. Jak já vás vítám, pánové. Ahoj. Ahoj. Nazdar. Co říkáte tomu, že postava Járy Cimrmana se objevila v anketě o největšího Čecha hned po boku otce Vlasti? Já myslím, že to bylo ještě horší. On v tom prvním součtu hlasů, kdy se vybíralo těch 100, ze kterých se pak vybere těch 10, tak on byl úplně suverénně na prvním místě. Otec Vlasti byl až za ním. Veď? No, nás to potěšilo samozřejmě. A uvědomili jsme si, že vlastně tím ti, co hlasovali, vyjádřili svůj názor na tu soutěž. Že jak je opravdu těžký rozhodnout, kdo je nej. No a tak zvolili největším Čechem toho nejneúspěšnějšího, který neměl čas se za svého života proslavit. Je to i soucit takový. Ale o kterým o nás 40 let slýchali, že to je největší Čech. No a on byl samozřejmě ale vyřazen jako údajně neexistující. Já vím, že to vzbudilo i rozruch, byla dokonce petice proti tomu, která kolovala na internetu. A mě například profesor Cepl, bývalý ústavní soudce, říkal, abychom to nenechali jen tak a hnali to až do Štrásburku. A jeden divák dokonce nám poradil, abychom to postavili to obhajbu na tom, že fotografie Karla IV. Se taky nedochovala. Jára Cimrman má spoustu pamětních desek. Víte, kolik jich je a kde jsou? Já tady mám takový sáhodilový seznam ulic, pamětních desek a takových věcí, je toho strašně hodně. My jsme nejdřív toho Járu národu vnucovali a pak on ho převzal a jde to bez nás. Takže my jsme překvapováni, já třeba jsem šel po jedné obci a na chalupě jsem viděl ceduli, že tam Cimrman přespal. Nevěděl jsem to, no tak jsem to zapsal do seznamu. Jsou některé velice hezké. Někde je dokonce napsáno třeba, zde Jára Cimrman nikdy nebyl. Ano, nebo v Kutné Hoře na gymnáziu je, že tam prokazatelně nestudoval. Třeba v Nuslích na jenom hotelu zase je deska s bystou a protože neznáme Cimrmanovu podobu, tak je tam čelem do zdi zabořený. No jsou i takové, třeba je stanice železniční dráhy, která se jmenuje Kaproun. Je to úzkokolejka Jindřichohradecké železnice. A tam staví ten vlak jenom proto, že tam je mohyla Járy Cimrmana. Jinak tam není nic, ani stavení, je to stanice v lese. Ale ona to není mohyla, je to, tam je o tom takový příběh, že vlastně ho tam byl vyhozen z vlaku a jak dopadl na záda do měkké půdy, takže tam zůstal otisk a ten otisk je tam jaksi zachovaný. On tam dlouho nebyl, takže neví, že tam mohyla je. A tu mohylu dělají návštěvníci, kteří mají za úkol vzít kamínek a přiložit na to památní místo a tam je obrovská mohyla, která už zasahuje skoro do kolejiště. Ale zároveň ten otisk zad tam je ano, taky. Tam je. A Jára Cimrman, já si pamatuju jeho původní jméno, bylo Jára da Cimrman. A proč už tam se nepoužívá to da? No, jedna verze je, že nás to omrzelo. A druhá verze je, že my jsme si původně mysleli, že tenkrát moji přátelé psali Jára da Cimrman, ale při bližším zkoumání těch obálek se ukázalo, že to nebylo Jára da, ale Jarda. Tak jsme to přestali užívat.
Prosím vás, my jsme mluvili o těch pamětních deskách. Česká televize byla u toho, když jste odhalovali v Londýně pamětní desku. Vzpomeňte krátce na tuhle tu událost. No, Jára Cimrman se chtěl zúčastnit londýnských olympijských her a právě na tom místě, kde dnes máme velvyslanectví, si zlomil... No, tam stál jiný dům a on tam šel navštívit jednu přítelkyni a pochroumal si tam koleno, narazil si koleno. No, čili to stálo za pamětní desku, která tam bude na věky, i když velvyslanci se budou střídat, ta tam zůstane. On vlastně v důsledku toho zranění se nezúčastnil té olympiády. Hmm. Brusel zažil senzační odhalení. Nejnovější cimrmanologický výzkum v zahraničí zjistil, že skutečným otcem Evropské unie je český génius Jára Cimrman. Možná je i její matkou. Tohle čeká ještě na prozkoumání, ale já bych řekl, že to je skoro jisté. Je známým faktem, že všeuměl cestoval do Bruselu s přítelem hrabětem Cepelínem na palubě vzducholodi Karel. Za silného protivětru po 7 hodinách letu přistáli nedaleko Varšavy. S tím se ale krajané v Bruselu nesmířili. Pátrali po jeho stopách, až našli důkaz. Zakonzervovaný otisk nohy potvrzuje, že se Jára Cimrman objevil v Bruselu na světové výstavě v roce 1910. Veškeré pochybnosti rozptylují jasné anatomické znaky. Jak známo, měl tento největší ze všech Čechů mezi maličkem a palcem pravé nohy plánu, což mu vyneslo přes dívku kachna. Je to jistá deformace, která vznikla tím, že příliš genialitis potřeboval na svůj mozek a dole už toho moc nezbylo. Stopa byla slavnostně přenesena na stálé zastoupení České republiky při Evropské unii, kde byla odhalena i pamětní deska na Cimrmanovu počest. Velký rodák se konečně dočkal uznání. Víte, co mě fascinuje? Že ve vesmíru lítá planetka, která je nazvaná po Járovi Cimrmanovi. Je to tak? Je. No, ono okolo Slunce, kromě planet, obíhají i menší objekty. Některé jsou třeba jenom úlomky skal. A protože jsou malé, tak jsou špatně vidět a astronomové dlouho hledají. A když některý ten astronom objeví tu planetku, tak má právo ji pojmenovat. A astronom Moravec objevil planetku, která je 10 kilometrů veliká průměru a rozhodl se, že ji nazve po Járovi Cimrmanovi. A tento jeho návrh astronomická mezinárodní společnost přijala, takže teď tam krouží Jára Cimrman. Ale Jára Cimrman je 195 milionů kilometrů daleko, takže není pro naší zemi nebezpečný. Když jsme u těch výšin, tak Cimrman bude mít pravděpodobně od tohoto léta i svou velehoru. Jeden ruský lékař, který mimochodem se naučil česky právě na Cimrmanových hrách a žije v Budějovicích, přišel s nápadem, že by byl rád, kdyby v jeho zamilovaném pohoří Altaj, kde léčil asi 7 let, byla jedna nepojmenovaná hora, pojmenovaná po Járovi Cimrmanovi, tak to bude štít Jára Cimrman. A je to skutečně velikán přes 3000, že? No nějak 3650, no takhle nějak, jestli to dobře pamatuju. V létě uspořádáme expedici Altaj. A snad se povede, že bude mít nejvyšší, že bude mít velkou horu. Ale zase úplně dolů půjdeme. Nedávno mi přišla novorčenka, z ní jsem se dozvěděl, že existuje nedaleko Semil nejnižší rozhledna na světě Járy Cimrmana. Je tady fotografovaná. Kolik měří? No, ona je 10 cm pod úrovní terénu, ale má dalekohled a je prej vidět docela daleko. Už je to v rovince. No, za jasného počasí. Největším světovým spisovatelem, vynálezcem, malířem, fyzikem, lyžařem a filozofem za posledních 100 let byl český velikán Jára Cimrman. Můžeme o tom vést spory, můžeme s tím nesouhlasit, ale to je tak všechno, co se proti tomu dá dělat. Pánové, prosím vás, pokud já vím, tak se do dneška rozcházejí názory na to, kdy se Cimrman skutečně narodil. Tak už v tom máte jasno konečně? No to vzniklo tím, že ten zápis v matrice vídeňské je nezřetelný. Takže my přesně nevíme, kdy on se narodil a to nám vlastně umožňovalo, abychom zahajovali mnohé naše semináře slovy
také letos je tomu 100 let, co se Jára Cimrman narodil. Zdánlivě bezvýznamná nehoda způsobila, že Cimrmanova subjektivní představa o ženském těle byla náhle konfrontována s drsnou objektivní skutečností. Čosácká pruderní výchova, která tajila před mládeží nejzákladnější fakta o lidské fyziognomii, způsobila, že Cimrman vyvodil ze svého zážitku jediný možný závěr. Jsem-li já s tím, co mám pod sukní, žena, pak paní učitelka tělocviku musí být muž. Touto epizodou končí Cimrmanova dívčí léta. Od této chvíle se zapisuje do historie už jen jako muž. To bylo tak s těmi šaty. Cimrmanovi rodiče před ním až do jeho 15 let tajili, že je chlapcem, aby donosil šatstvo po své starší sestře Luize. A proto chodil na dívčí školu. No a proto taky vůbec neprodělal období puberty. Když se v dívčí škole ve Vodičkově ulici zjistilo, že není dívkou, měl už Cimrman pubertu za sebou, protože děvčata, jak víme, dospívají mnohem dřív než my chlapci. Strhal jste mi telegrafní dráty! Zkuste to bez drátů, milý Marconi! Díky, díky! Dovolíte Eiffele? Na čem pracujete, doktore Čechové? Píši dvě sestry. A není to málo, Antone Pavloviči? Ale ono je přece známo, že Jara Cimrman nejen inspiroval velikány k vynálezům, ale že sám byl vynálezcem, ne? Ano, on sám byl vynálezcem, ale bohužel měl smůlu, pokud chtěl své vynálezy patentovat. Protože se mu stávalo, že přicházel na patentní úřad pozdě. Například ho předběhl Bell s vynálezem telefonu nebo bratři Lumiérové s vynálezem kinematografu. On bohužel s těmito vynálezy přišel pozdě. Často jen o několik minut. Neříkejte mi, že tentokrát aspoň něco nevyjde. Pište si. Vynalezl jsem. Pojistku. Žárovku, akumulátor, dynamo a elektroměr. Edison, teď tu byl. Nic jiného nemáte. Tak. Měl bych, ale nevím. No ukažte to. Co to je? Dvoudílné plavky. Vidíte? Aspoň něco. Je Cimrman, jedny plavky, dvoudílné. Tak dnes už je všeobecně známo, že Cimrman vyzkoušel mnoho profesí. Pokud vím, tak byl učitelem, vychovatelem, konstruktérem, principálem kočovné společnosti, taky kriminalistou, že? Ano. Jeho kriminalistická kariéra skončila dost divně. Skončila husarským kouskem v
případu slavného kasaře z Matlíka. Cimrman si počkal na pachatele přímo v trezoru Živnobanky v Praze na Příkopech, jenže místo Jirky z Matlíka, který byl znám tím, že otvíral kasy dámskými sponkami, se dostavil ke kase Oldřich Kouba, přezdívaný v podsvětí Olda Dynamit. Takže po propuštění z nemocnice Cimrman vyměnil revolver kriminalisty za perospisovatele a stvořil postavu inspektora Trachty a jeho dvojníka Václava. Slyšíte, Hlaváčku? Takhle neklepe nikdo zdejší. Zaklepejte ještě jednou. Chviličku strpení. Hlaváčku Václava. Vyjděte, prosím. Dobrý den, prosím vás. Tak a ručičky pěkně nahoru. Je, tatínku, kde se tady berete? Nazdar, hochu. Tak jsme tady dobře. Vy jste asi pan inspektor, víte. Kluk nám psal, že jste ho vzal k nějakému velkému případu. Tak povídám maminko, pojedeme do Prahy. Jestli nám chlapec neudělá ostudu, ty ruce už můžu dát dolů. Jistě, odpusťte, to víte, policista musí být stále ve střehu. Ano, tak Jindro, skoč nám pro pivo a nějaký doutník. Jo, maminko, pojď taky dál. Já myslím, že by se dalo říct, že pilířem spisovatelské tvorby Járy Cimrmana je tvorba dramatická, že jo? Právě taky proto vzniklo divadlo Járy Cimrmana, které jste založili, ale pořád mě vrtá hlavou, proč vy v souboru nemáte herečky? To vzniklo tak nějak samo sebou. My jsme se vlastně sešli jako taková parta, jak jste říkal, chlapců, že jo? Ano, chlapců. A tím jsme založili divadlo, začali jsme jako parta chlapců hrát. A najednou jsme zjistili, že vlastně si musíme tomu přizpůsobit role, takže už v té první hře, kterou napsal Zdeněk, tu matku Žílovou prostě hrál mužský, že jo, a pak jsme s tou udělali takovou tradici a po letech jsme vlastně zjistili, že nám ty ženy na jevišti nechybí a že naopak, když v divadle chybí herečka, takže ten soubor bývá stabilnější. Jen co se princezna převlékne do svatebních šatů, když dostaneš můžeš vyzkoušet kouzelný. Ne, bej to, Hubo. Před vašimi zraky zruším to zaklíč. Už nebude chlapec. Tak co mi říkáte? Ceruško, k tvé bývalé kráse chybí už jenom krůček. Nechybí krůček jeden, ale tři. Nuže, princi, učin je. Dotýkám se tě, princezno, poprvé, abys přestala být mužem. Dotýkám se tě, princezno, podruhé, aby ses proměnila v ženu. No vidíte, třeba tohle. S ženskou by to určitě taková sranda nebyla. Dotýkám se tě, princezno, potřetí, aby se ti vrátila tvá dívčí krása. Jsi spokojen, princi? Je krásná. Další zajímavostí je, že tento pánský soubor, že nikdo v něm nemá hereckou školu. Takže já my taky jsme... ne. Nechtěli byste mě vzít. No, tak to je dost šance, že bychom vás mohli vzít. A my taky, když přijímáme nového herce, tak vlastně nesaháme ani mimo divadlo někam do nějaké školy. Většina našich dalších herců, kteří nastupují do divadla, jsou kulisáci. Čili on přes to kulisáctví dostane menší roličku a když se osvědčí, tak pak dostane větší, až se stane hercem. Vaše každé představení začíná seminářem. Jak tohle vzniklo? Z nouze. My jsme nejdřív plánovali hrát dvě aktovky. Jednoaktové hry. No. Ale zakladatel divadla Jiří Šebánek neměl tu svou, domácí zabíjačka se jmenovala, hotovou
a bylo třeba jít do premiéry. A tak jsme si řekli, musíme tu hodinu nějak vyplnit. A tak jsme každý si řekli, že napíšeme nějakou přednášku o tom původním autorovi, o Járovi Cimrmanovi. No a ukázalo se, zejména v těch prvních představních, že tato nouzová část, ta první, měla větší úspěch než ta druhá. Pověst sama musela by být dějinou praxí už dávno vyvrácena, kdyby nebyla vymyšlena tak rafinovaně. Totiž výjezd záchranců z hory podmiňuje pověst jednak tím, že národu musí být nejhůře. Kvůli této myšlence se Jára Cimrman právě na smrt rozněval se svým dosavadním nejlepším přítelem, Alojzem Jiráskem, autorem starých pověstí českých. Nemohl mu totiž odpustit, že Jirásek, ačkoliv ho Cimrman vysloveně žádal, aby to nedělal, tak Jirásek tuto pověst do souboru starých pověstí českých zařadil. Cimrman mu pak napsal v dopise na rozchodnou. Alojz. Protože blaničtí za celých 300 let habsburského útlaku nikdy nevyjeli, deprimuješ tak národ vyhlídkou, že to, co prožívá, není ještě nic proti tomu, co teprve přijde. Starat se 40 let o Járu Cimrmana pro nás znamenalo například to, že není města v naší republice, kde bychom s Cimrmanem nebyli. Není kulturního domu a divadla, kde bychom neúčinkovali. To je krásný. Když někdo řekne přede mnou Prostějov, tak já hned vím, co tam všecko je, jaký byl Prostějov kdysi, jaké je teď. Prostě dá se říct, že ta sláva Cimrmanova je šířena teď už i televizí a tak, ale hlavně postaru, jako Jára Cimrman, když jezdil se svou kočovnou společností Lipany. No a my, protože jsme vlastně všechna ta města poznali před listopadem a po listopadu, tak můžeme být kompetentní k tomu, abychom posoudili, jaký je to rozdíl. A já můžu říct, že nás opravdu iritovalo, když Miloš Zeman říkal spálená země, protože my jsme měli úplně jiný obraz. Nám se zdálo, že po tom listopadu ta země vypadá, jako když je pokropena živou vodou. Dále! Dobrý den, tak jsem tady. Já jsem tu na návštěvě. Příbuzný? Ne, ne, jenom zákazník tady u pana Hlavsy. A vy? Já jsem syn. Tak upřímnou soustrast. Vy jste... Já jsem Smrtka. A mě to trochu zaskočilo, pane Smrtka. Já bych si potřeboval zařídit ještě pár věcí. Milý tatínku, já vám děkuju za všechnu tu vaši dřinu. Za to, že jste se po celý život uskrovňoval, aby jsme my, děti, neměli nouzi. Děti jsem vychoval dobře. Ale ten grunt, tatínku, ten náš velký grunt já nechci. Co říkáš? Ale ten grunt, tatínku, ten náš velký grunt já nechci. A proč? Já nechci být bohatý. No tohle to tedy, to jsem ještě neslyšel. On nechce být bohatý? Vám snad, mladý pane, přeskočilo? Ale ne, to my jsme jednou tu troubu strašně rozhýcovali a viděli jsme neuvěřitelné věci. Pánové, vy to ale opravdu protahujete. Já nejsem žádný pedant, ale mě stojí práce. V Tanvaldu u Labutě je teď rvačka a ten cikán jim tam už půl hodiny běhá po lokále s nožem v zádech. Pane Hlavsa, přiložíme a vy se nám rychle podíváte do té trouby. No vždyť nejde jen o mě, udělejte to už kvůli svému synovi. Pojďte tam poleno, mladý pane. Tak tam nalož, Františku, já se vám na to kouknu. Otevři mi dole popelník. No, a je to tady. Dneska je pěkný obraz. Vidím věž, vidím po. Já vám nerozumím. Je tam taková krásně kovaná brána. Co jste říkal? Kovaná brána. Vy jste snad hluchej, člověče. Tak to je Tereska, můj nejmilejší dům. Je to napsáno na branu. Tereska! Prosím vás, nemůžete s tím na chvíli přestat? Co?
že se v tom rámusu nedá pracovat. Tam není napsáno Tereska. Tam je napsáno Petr. Petr? Já přece v rodině žádného Petra nemám. Proč já bych měl... Leda, že by Tereska měla syna a pak by se to jmenovalo po vnukovi. Počkejte, tam je napsáno Petr Bezruč. Já? Petr Bezruč. Tohle to tedy Bezruč? Počkejte, není to ten, co píše proti nám ty básničky? Já básničky nečtu. No jo, to je on. Ale že bych já po něm pojmenoval důl, to je nesmysl. Leda, že by ho ode mě koupil. Ale že by mu ty básničky tolik vynášely. Možné to je, když bude mít dost peněz, klidně mu ho prodám. Píš, barde, střádej a až budeš mít 20 milionů, přijde den, zúčtujem spolu. V divadle Járy Cimrmana většinou hlavní role alternujete, střídáte se. Řekněte mě, na koho z vás diváci víc chodí? Na mě. Na mě. No, vidíte, šikovateli, vy si Vlastu možná přeci jenom odvedete. No tom já nepochybuji. Jenomže ne jako nevěstu. Nýbrž jako rekruta. Pro boha, otčíme! Mlčte! Co bych to nepřiznal, přátelé, jsem kanec. Vlasta je nevlastní, urostlá. Co je na tom zlého, když takový otčím... ještě v plné síle, prakticky bez ženy, co si budeme vykládat, dostane jednou takhle v noci zálusk. Pravda, zamykala se, ale včera zapomněla. Doktore, to bylo překvapení, když najednou zjistíte, že nemáte nevlastní dceru, otčíme, ale nevlastního synu. Syna, tak je to. Maminko, slyšíte, vše je prozrazeno. Marně jste mě před vojnou chránila. Marně jste mě do dívčího oblékala. Místo vachečky teď šavlička. Místo sukinky rajtky. Co to říkáš, Vlasto? Ty nejsi Machová, ty jsi Mách. Ty nejsi Vlasta, ty jsi Vlasta. Ba právě. Proto jsem tvou věrnou lásku nemohla opětovat i po druhu, Bárto. Proto jsem se neustále na to krmení vyptávala, ačkoliv mi to bylo u prdele. Proč bych to neřekla, když jsem chlap? A přitom jsem tě tolik, tolik chtěla. Vlastně chtěl. Brr, to je hrozné. Budu si muset zvykat. Tak to je konec. Tak končí naše komedie. Co ještě ne? To? Ještě ne. Ale říkal konec. No, posaďte se. Ne, já proč to říká, no. Tak to je konec. A já vím. Tím končí naše komedie. Nebo tady všude seděl, nebo... Já bych si s dovolením vzal, já bych si s dovolením také vzal. To jsou hlášky z Cimrmanových her, které zlidověly. To už zná každý, lidi si to mezi sebou říkají. Těší vás to? No, aby ne. Tuhle jsem šel po horách, oba jsme tam byli, a míla nás skupina lyžařů a volala, není to pocestný na nás. Ale co mě nejvíc potěšilo, jednou, když ještě dělal do politiky republikán Sládek, jo. Tady před Kavčími horami měl autobus a na jeho střeše řečnil. A dost lidí měl posluchu, že já jsem žasnul, co to říká za blbiny. A otočili se na mě studenti a jeden na mě zavolal. Pane Svěrák, nejhorší ze všeho jsou trpaslíci, že jo? Je něco, co byste mohli říct k Cimrmanově světoběžnictví? No, on cestoval skutečně celý svět a pokud jde o jeho dramatickou tvorbu, tak to zužitkoval ve dvou hrách. Jednak ve hře Afrika a jednak v dobytí severního pólu. Tam je znát, že jak na severu, tak na jihu to dobře znal. Náčelník holé neštěstí. Váš kmenový zvyk jíst své obchodní partnery
je nám dobře znám. No, jen se nesmějte. Ale ty zapomínáš na jednu důležitou věc. Tu věc já mám teď na rameni. Ale tu já rád ze svého ramene sejmu, abys poznal, co taková věcička dokáže. Podívej, vidíš nahoře toho velkého supa, co nad námi hladově krouží? Vidím, to je vometák. Aha. Jak vidí cestovatele, tak tady vartuje a čeká, že mu necháme zbytky. Ano. Tak na toho supa já teď zamířím a ty se dobře dívej. No, podejte mi to, no. Tak tohle to nám teď nad Afrikou lítá. No, tak lítá výjimečně, náčelníku, výjimečně. To se hned a každému nepodaří takovou věc sestřelit. Teda ne. Co říkáte, pane barone? Já neříkám nic. Já jenom sírám. Podívejte se, co měla ta potvora v břiše. Jak se to jmenuje tenhle ten pták? Hovado. Koukám, že hovado má jen jedno křídlo. Jinak, přátelé, jinak to bylo. Vzpomíná si Puchmére, když jsme byli ještě ve vzduchu, jak si říkal, kde pak já mám asi tu brašnu s nářadím? Jo. Nic takového jsem neříkal. Ale říkal. Ty máš něco s vokem. Ale ne, a to jsme si právě nevšimli, že jí ukradl ten zub. A jaký zub? No zub vometák. Ano, Bohušku, no. Ano. On ti tu brašnu odnesl, ten zub, ty jsi to vůbec nevšiml. A já jsem mu ji teď ustřelil od zobáku. To je, myslím, dobré vysvětlení, no. Brduvěc. Tak teď to bude kapku složitější. Tak pěšky u nás lyže. Náčelník ten. Ne, sabáky nemáme. My místo psů máme tohle. Sila, on jako 10 sabak. Kdyby jsme ty psy měli, tak bych rozuměl tomu, že by se dali sníst. Já už psa jed. To není špatný maso. Jo, ale když máte místo psů mě... Náčelníku, co jsi to navrhoval? Sníst psy. I když je nemáme. Vy všichni, jak jste tady tomu rozumíte? No, já celkem jo. Jo, rozumím. Já teda ne. No je to možná lepší, Vadle. Dívej, tady pan lékárník ti dá nějaké prášky, ty usneš. Ne, počkej. O spaní se teď nebudeme bavit, já spím dobře. Ale mě teď něco napadlo. Je to taková hloupost. Možná, že se vás to dotkne. Ale ono to vypadá. Můžu to říct? Vypovídej se, Frištenský. No, když vy říkáte, že jako sníte psy, a žádný psy tady nejsou, jestli tím třeba nemyslíte, neurazíte se. Ono to totiž vypadá, jako kdybyste chtěli sníst mě. Že jo? Teď vás musím upozornit na jednu zeměpisnou zajímavost. Na to se těším už od náchoda. Postavím-li se teď k náčelníkovi a půjdu od něho kterýmkoliv směrem, kam byste řekli, že půjdu? Od náčelníka. No, prostě. Ty do toho prosím tě nemluv. Jdu na jich. Jo? Takhle. Jdu na jich. Třeba takhle. Jdu na jich. To je neuvěřitelné. To ještě nic není. Krištenský, postav se zády k náčelníkovi. A teď oba vykročte vpřed. Vidíš, Vojto, oba jdou na jich. To jsou věci. A to nejlepší jsem si nechal nakonec. Vojto, udělej mi na polu značku. Teď něco uvidíte. Teď se dobře dívejte. Jdu na sever, jo? Normálně jdu na sever. A už jdu na jich. Jdu na sever. A na jich. Počkej.
To není možné. Tak jestli mi nevěříš, tak si to vyzkoušej. To jsem tedy zvědav. No jo! Takže nám nezbývá, než se pro dnešek s dílem Járy Cimrmana rozloučit a rozloučit se i s vámi. Máte nějaké přání, s čím bychom se mohli rozloučit? No, my jsme si zrovna nedávno notovali, jak rádi hrajeme představení Cimrman v říši hudby, tak pojďme skončit hudbou, jeho operou Úspěch českého inženýra v Indii, kterou velice vtipně rekonstruoval skladatel Jan Klusák. No, a myslím, že to bude taková pěkná tečka za tím naším případem. Chytré hlavičky, zlaté ručičky, to jsou čeští, to jsou čeští inženýři. Chytré hlavičky, zlaté ručičky, to jsou čeští, to jsou čeští inženýři.